Představujeme vám ART, Aggression Replacement Training. Trénink sociálních dovedností, zvládání steku a morálního usuzování. ART reaguje na častou poptávku základních a středních škol a palčivý problém mnoha učitelů. Jak zvládat profesionálně a bez osobního emočního vypětí agresivní chování dětí a dospívajících. Tento původně americký program využívá řadu v praxi ověřených psychologických a pedagogických konceptů a jeho účinnost byla mnohokrát ověřena. V Česku ART implementuje nezisková vzdělávací organizace ISIS pod vedením profesora Knuta Gundersena z norského Stavangeru. Program ART má tři části, které tvoří jeden celek s cílem pomoci dětem a dospívajícím zmírňovat konflikty a zlepšovat vztahy prostřednictvím korekce vlastního chování. Moduly programu jsou trénink sociálních dovedností, nácvik zvládání vzteku a morální usuzování. Děti se učí, jak ovládnout své chování v situacích, které je přivádí do afektu, zároveň si osvojují strategie sociálně akceptovatelného chování. Morální usuzování jim dává motivaci, proč jednat nejen ve svém zájmu, ale zohledňovat i postoje ostatních aktérů v konkrétní situaci. Způsob práce v jednotlivých tématech se liší. Každá část má svoji specifickou strukturu. V metodice je popsáno 50 konkrétních sociálních dovedností, ze kterých pedagog vybere 10. Často se v první lekci ptáme, které sociální dovednosti ze seznamu by děti či dospívající chtěli trénovat. Některé vybere lektor, protože se univerzálně hodí i ke zkvalitňování průběhu lekcí. Například aktivně naslouchat nebo umět dát zpětnou vazbu, složit kompliment a podobně. Lektor nejprve představí jednoduchý rámec dané dovednosti. Dneska jsme si připravili sociální dovednost, která podle mě vypadá hrozně jednoduše, ale je dost těžká. A to je, jak požádat o laskavost. Představte si, že to je cizí člověk, že vlastně něco od něj potřebujete. Stává se vám, dostáváte se do takové situace. Je to prostě nějaká drobnost. Přesto se nám mnohdy do toho asi nechce, že jo? Ukor, když toho člověka neznáme. Pro ilustraci lektoři předvedou krátkou etídu, která ukáže konkrétní příklad použití dovednosti. Tak jo, Marké, tady máme lístky. Yeah. Super, tak jdem. Super. Jo, já ti pak něco povím, až si sedneme. Jo. Yeah. Tady není žádné místo. Jak to uděláme? A tady jsou dvě. Přišli jsme do kina, jsme dvě, chceme sedět spolu. Markéta je moje velká kámoška, chci sedět vedle ní. Vidím, že tamhle vedle toho pána jsou místa dvě. Pán je tady asi sám. Takže by bylo úplně nejlepší toho pána požádat, zda by si nepřesedl. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, nezlobte se, ale my jsme přišli s kamarádkou a chtěli bychom sedět vedle sebe. Myslíte, že byste nás mohl pustit a přesednout si? No jistě. Skvělý. Ježiš, tak moc děkujem. Díky. No to je paráda. Společně se zamýšlíme, proč je důležité danou situaci zvládnout. V čem je to těžký? Jako, že ten člověk je cizí. Ten člověk je cizí. No, jako, že se trošku, že se můžeš ztrapnit, že? Nebo ne, no. Jako, že se ztrapnit. Že si myslíš, že se můžeš ztrapnit. Že se bojíš, že řekne ne, že to pak bude divný, že se ptám. On může říct třeba, to jste se zbláznili, že jo, a teď vy tam budete stát, a jo, nebo co se ještě může stát? Dobrý, ne, včera jsem měl test na bláznosti. Jasně, cokoliv, jo, takže není to úplně jednoduchá situace, jdete do něčeho, kde to není jistý, a když třeba okolo jsou ještě lidi a bojíte se, že se ztratníte nebo něco. Účastníci dávají své příklady. A co on zavolal paměně mámce, protože jsem byl na zastávce velmi autobus a vybil se mi taky mobil. Jasně. Ale, ne, ale neodhodlala jsem se k tomu a pak jsem i ten mobil zázračně nabil a zavolala jsem jí. Ale chtěl jsem požádat, ale právě jsem se k tomu neodhodlala. Když třeba teďka lidi z Ukrajiny utíkali a neměli kam jít, tak se prostě přišli třeba někomu zeptat domů, jestli tady nemůžou třeba někde přespat. Já jsem šla do obchodu
máma dá už 100 a něco koupím a mě to nestačilo a tak jsem tam poprosila ta paní, co stála ve frontě za mnou, až toho mi napůjčala 5 korun. No, to je ono, jo, to je přesně, je to drobnost, říkáte si 5 korun nikomu neublíží, ale je těžký to si otevřít. Hraní rolí je nejdůležitější součást programu. Ideálně odehrají všichni účastníci během jedné lekce aspoň jednu etídu. Proto nad výběrem nemaříme moc času. Nehlasujeme. Lektor navrhuje. Noro, co ty? Vybereš si něco? Nebojíš se, pojď s Markétou, pojď. Tak něco holky, zvládnete. Můžete hledat ztracený čip před jídelnou, jo? Jinak nedostanete oběd. Tak jeden, pojďte. Ty jsi chtěl hrát něco svýho? Kde je myší díra? No, koho si vemeš k sobě? Kamaráda a nějakou paní, který se budeme ptát. Tak, si vyber paní, vyber si kamaráda. Aktéři scénky se s jedním lektorem připravují za dveřmi. Druhý lektor zatím ostatním účastníkům rozdává úkoly k pozorování. Tím jsou aktivně zapojeni všichni účastníci do každé scénky. Ano, ty se budeš dívat na ty mikrodovednosti. Jak se tváří, jak mluví, jestli používají ruce, nohy, mimiku, hlas. Projdeš zase tu strukturu, jo, prosím tě. Jo, víš, co tam je? Lusknout, napřed. Co potřebuju, potom. Koho se zeptám? Jo, tahle ta paní. Můžeš říct takovou tu, to, co jsi si předtím říkal, bylo dobrý. Jako mám zkušenost, že starší paní mě... že jako moje babička, takže mají ke mně důvěru, jo, tak to je dobrý. Při hraní rolí rozehrajeme situaci a pak máme pravidlo lusknutí nebo tlesknutí, které scénu přeruší a jakoby zpomaleně sledujeme myšlenkové a emoční procesy v naší mysli a v těle. A tam už jsme byli 3x a tam jsme byli 2x. No to je pravda. A no, ta paní tak přímo u toho nám to vlastně neřekla, že jo? Tak se někoho zeptáme. Jo, zeptáme se další, zkusíme to. Potřebuju se zeptat, kde je myší díra, protože máme nějaký úkol, aby jsme ji našli. OK. Vyber si, koho požádat o laskavost. Tak mám zkušenost, že starší paní většinou vlastně jsem takový rostomilek, takže takže prostě mi pomůžou. Jak o to požádám? Tak my jsme tady se školou, jsme odjinut a vůbec to tady neznáme a potřebujeme najít myší díru, jste nám mohla pomoct. Dalším lusknutím se přenášíme zpět do situace a scénku dohrajeme. Je myší díra? Jo, ta je tamhle, takhle vzadu za tím sloupem a ještě doprava. Pojetí zpětné vazby je klíčové pro úspěch celé lekce. Dáváme výhradně pozitivní zpětnou vazbu, která posiluje a upevňuje žádoucí projevy chování. Nekritizujeme. Při pozorování hledají všichni to, co se povedlo, co funguje. Nejde tedy o bezbřehé chválení za nic, ale o pojmenování pozitivních detailů, které jsme v etídě zpozorovali. Zpětná vazba má pevnou strukturu. Za prvé, nejprve dá zpětnou vazbu spoluaktér aktérovi. Říká aktérovi, co se mu dařilo v situaci dobře zvládnout. Jak to na tebe působilo? Jak to by přišla? No, mi se líbilo, jak jsi mluvila, že to bylo taky jako dobrý, prostě jaký sebejistý. Prostě já mám hala. Za druhé, dále se vyjadřují pozorovatelé k aktérovi či spoluaktérovi podle zadání. Tak mně se líbilo, jak jsi zvládl přijít přes vlastně nervozitu, kterou bys v tu situaci měl, k té paní a zeptat se jí normálně v klidu a zjistit, kde ta myší díra je. Podle mě to by se povedlo to, vlastně jako, jak jsi zareagovala na tu Jaromírovou otázku. Za třetí, lektoři dávají zpětnou vazbu aktérovi i spoluaktérovi. Jak vlastně jsi vždycky tady styděla v těch minulých lekcích hrát a předvádět se, tak dneska se ti to povedlo výborně, takže mám radost. A Markétko, ty jsi zahrála skvělou kamarádku, která kamarádce pomohla, takže díky. Za mě prima. A za čtvrté, aktér reflektuje, co se mu v dané situaci povedlo. Se povedlo se zeptat a...
Bylo to v pohodě? Jako zvládl to dobře, nebo bys to udělal jinak? Zvládl jsem to skvěle. Fajn, dobrý, díky. Děkujem. Struktura zpětné vazby je takto ověřena a velmi dobře funguje. Je důležité si ji osvojit a důsledně ji dodržovat. Na závěr lektor zadá praktický úkol, na jehož splnění mají účastníci zpravidla týden. Úkol je důležitý pro připomenutí tématu a pro přenesení kontextu do reálné situace. Zadáme domácí úkol, zkuste nejlépe dneska, a jestli to nezvládnete dneska, tak určitě zítra, někoho cizího požádat o laskavost. Vymyslete si situaci, až někoho, koho vůbec neznáte, a požádejte o drobnou laskavost. To je klíčový prvek v učení, proto je důležité mít úkol dobře promyšlený a při další lekci s ním pracovat.